Teď je tady náš dnešní host, je to youtuber Danny. Ahoj. Ahoj. Jak dlouho ti nejdéle trvala nějaká jako největší epická stavba? Tak záleží na jakou stavbu stavíte. A když stavíte třeba nějaké velké město, tak to trvá třeba týden nebo měsíc. A kdybych třeba já chtěl stavět něco takhle prostě velkého, jsou nějaký servery, kam bych se mohl připojit? Konkrétně třeba server Survival Games, kde můžete stavět a je tam, jako Bullet Battle se to jmenuje, tam je hra a máte tam nějaký čas nastavení, příklad, co máte stavět a kdo to bude mít nejhezčí, tak pak prostě lidi hlasujou, kdo to bude mít nejhezčí a kdo to nejhezčí jako postavil, tak vyhrává, takže tak se asi rozhodne, kdo nejlíp umí stavět. Používáš nějaký nástroje, když stavíš něco takhle velkého, myšleno třeba command bloky nebo takhle, aby si to jakoby zjednodušil tu stavbu? Zjednodušil, tak bloky nějaký barevný, ať to nějak vypadá. A když to chcete nějak vylepšovat, tak třeba redstone bloky, což je dobrý. Zjednodušuješ si práce nějakýma externíma programama? Ne, to nedělám. Nedělám s žádnýma externíma programama. A když třeba přímo nechci stavět a chci nějaké předpřipravené mapy už hotové, a kde je najdu? Rozhodně můžete na Minecraftových serverech nebo na YouTube, protože autor zanechává v popisku mapu. Takže si najdu na YouTube prostě mapu, která ano, se mi líbí a vždycky tam najdu odkaz, abych si ji stáhnul. Máte to do Minecraftu a máte to. Super. Hele, a co kdybychom si dali za chvilku takovou Minecraftovou stavěcí challenge? Co ty na to? Tak dobře, já jsem pro. Jo? Jdeme. Super. Tak jo. Jsme zpátky u našeho dnešního hosta Dannyho. Ano. A my jsme si pro tebe připravili takovou speciální challenge. Přesně tak. Zvládneš postavit tady za minutu a půl zjednodušený model pokéballu? Jdeš do toho? To jdem na to. No, jo, dobře. Tak počkej, tak zapneme stopky. Tak odpočítáme. Můžem? 3, 2, 1, teď. No. Tak. A jak to teda bude vypadat? Co přesně děláš? Teď dělám obtažení jako toho pokéballu, dělám jako to na že zemi. Jakože to bude, jakože 2D model. No, ale jako dělám to na zemi teďka, ať to vypadá trošku jasně, hezčí. Jasně. Takže se si to nějak tady takhle. Aha. Jo, tak kolik má času? Hodně, ještě má asi minutu, to je fakt dobrý jako. Víte, tak tady vyplním jenom bílou a... To je super, to je wow. A myslím si, že to je pokéball. Tak dobrý, trvalo ti to kolik? 30 vteřin, necelých 30 vteřin. Půl minuty je hodně, hodně dobrý čas. Jako. Hodně dobrý. Já vím, že jsem za minutu a půl nebyl schopný postavit vůbec nic smysluplného. Myslíš, že by si troufnul na tohleto? Udělat pokéball? Tak jako můžeme to zkusit, no. Jo? Tak mi pojď tohleto, já ti to odměřím. Vyměňte se a schválně si to spočítáme, za kolik to dá Dave. Hele, a uděláme to tak, aby, nekoukej se na tohleto, otoč se, abys na to neviděl. Aha, dobře. A dejme tomu, že postav o něco malinko větší model, aby si nekopíroval úplně přesně to jeho schéma. Hej, to není fér. Je to fér, takže můžem? 3, 2, 1, teď. Je to o jednu kostku větší. Super. A to bude kolik jich tam máš? Máš tam? 4. 3, 4. Myslíš, že ti to vyjde? To. Já mám pocit, že to máš v jednu. Ne, vyjde to, super. OK. Teďka. To nevadí. Ježišmere, co to je za paskvěl, proboha. Co to dělá? Já větší tlačítko prostě. To je nějaký ultrabal nebo něco takového no, prostě. A tady mi to nevyšlo. Jsi na půl minutě teď, takže teď už to měl Danny hotový dávno. To jo, ale já mám větší, že jo. No a taky to neumíš. No to taky ne, nejsem žádný pro jako tady Danny. Jsme na 45 vteřinách, takže pozor. Máš minutu. Aha, to teda teď máš půl minuty, jsme na minutě. To už stihnu do té minuty a půl. 57, dobře. Tak jsme na 60 a teď bych tě rád upozornil na to, že jestli vidíš, tady on má ohraničený ten čudlík a ty ne. Pust se do toho. A, kolik? Teď máš asi 20 vteřin. A tak dobrý. A teda jestli se jako kliknu jako. Minuta 15. Dobrý. Super. Jo, tak 10 vteřin před koncem, máš minutu 20. Ti to trvalo, s tím, že teda si vykrat jeho schéma, že jo, že kdyby si to dělal jako sám, tak by ti to trvalo ještě o něco díl. Je to možný, no. Řekl bych, že schválně si to zkuste doma, jestli dokážete za minutu a půl něco opravdu smysluplného postavit ze svojí hlavy. To je důležitá poznámka, protože to je na stavení v Minecraftu podle mě úplně to nejtěžší. Když třeba stavíš,
Děláš to podle nějakého nákresu nebo z hlavy? Nedělám z hlavy. To přemýšlím. To je super, ty jsi blázen úplný. Dobrý, hele, bylo to skvělý, moc díky, že se nám to přišel ukázat. A já doufám, že se tady ještě někdy potkáme. Jo, děkuju. Díky moc, měj se. Ahoj, moc. Čau.